prdím na to, i když je dneska moderní natočit nějaký podobný video s takovýma papírama, tak já na to dneska prdím. Protože touhle cestou vám chci všem popřát krásný vánoční svátky. Vy jste mi celý rok dávali ten nejkrásnější dárek a to, že jste sledovali moje projekty, moje videa a můj web looklife.cz, takže děkuju vám moc. Touhle cestou taky vlastně chci popřát mým kamarádům, jak na Facebooku, tak absolutně všude, kde bude tohle video. Děkuju, užijte si lidi, krásný vánoční svátky, protože se uvidíme, se to roztočíme. A mějte se všichni fajn, nepřejídejte se, nebo vlastně přežírejte se, protože já to budu dělat taky a v 1. ledna se setkáme v posilce. A nestresujte se, protože Vánoce nás čekají už za 12 měsíců zase. Takže ještě jednou krásný vánoční svátky. Čus, bus, autobus.